výlet v Bratislavě. Ty vole, zdravím vás. Jmenuji se Martin Reisl, bydlím v Praze a teď jsem na výletě v Petržalce. Prý je to největší sídliště v střední Evropě. Střední, vole. Ty vole, střední, jo? Jo. Ty vole, tohle je Marko, natož ho. Nazdar. Já jsem taky tady na výletě, že jo? Ale on je z Olomouce, on je Olomouce, olomoucký že jo? cigán. Jo, more. Mně se ale tady líbí tohle město, že jo? Ty vole, ty Jo. se jmenuješ jak? Já se jmenuji Mario Dao a bydlím v Tokě. Ty vole, on bydlí v Stoky, to je takový japonský město, ne? Že jo, to je jako 100 kurev. Jo, Je to kurev. 100 kurev. Ty To vole, říkal proč? jsem vám o té kurvě, co byla na E55. Jo, že je ta mažená. Jo, tam je tak vykoužila, ty vole. To nebylo normální. Ale to byla jako hezká holka. Jako byla, já jsem jí říkal, či nepůjde se mnou. Jak viděli jste film Bouši, co tam hrál. Co vyjebal tu kurvu a chtěl jít dom. Jo, je mi jasný, ne? Jo. Tak ona nechtěla, kurva. No to je strašná děvka tohle. Hej, Ty kluci v dívole, Petržalci. ale dívole, ne? Ty kluci v Petržalce, oni nevědí parkovat. Oni naparkují úplně na těsno. Si myslíš, že mají velký káry a hned jsou jako frajeři? No já mám velký kár, no. Ty vole, jebe na to, neukazuj ho. Nebo to Vidí, já je tak vidět. škaredej. Není. On je krásný, Ty vole, jak... pozdravujeme toho oleského cikána Šajma. No, velblouda, pičo. Který bydlí v nějaký čtvrtí. Nepoznáme. Nějaké vyjebané Stokia. Pozdravme chalanou. Teda, Pajzu, co kdybys nám zatancoval nějaký cigánský tanečky? No. Nějaký ty zolašináre. Čip. opa, čip, Tohle je pozdrav z Petržalky a mějte se v Praze. Nashledanou. Doví Olomouc. A chci vás pozvat do Sasazu a ruku hore. Ty vole, dostal doma ruku hore. Rozhadom a ruku hore. Jo, všichni máme ruku A hore. bude tam rytmus. Takže všichni buďte v Sasazu, jo? 26.5. Sasazu. Ty vole, už to vypní. Ne, pičo, jen taky mám voko. Ty vole, tohle by mělo být na Facebooku. Jo. Dáme to na Facebook? Dobrý. Jo, jakože označ nás tam pak. Jo, Facebook, Jako pičo. Facebook, pičo. Sojte. Sojde more tam. Tady, nevím, kde jsme.